Krásný den, jmenuji se Evana Snídal-Straková a mám pro vás zajímavou investiční příležitost v Rybnici u Kazmijova, okres Plzeň-Sever. Jedná se o pozemek o rozloze 801 metrů čtverečních, elektrický sloupek je přímo na pozemku, voda a kanalizace je v cestě před pozemkem. Pozemek se nachází v klidné lokalitě zástavby nových rodinných domů a na klidu Rybnici přidá ještě nový severní obchvat, díky kterému se dostanete do Plzně ještě rychleji. Skvělé na tom je, že i přes aktuální vysoké úrokové sazby vy tento pozemek můžete mít s úrokovou sazbou 1,1% s převzetím aktuální hypotéky.